jednoválcový motor, Lycoming 180 koní. Je to takový příjemný letadlo, takový to turistický. Má to jenom jedny dveře, to je nevýhoda, jo? Jsme tam na Soukačíní, tam to má. No a jinak poletíme asi v těch 300 metrech nad zemí. Tak pojď. Tady k tomu, co je vevnitř. Řídí se to tady těma beranama. Když stoupáme, tak se to přitáhne takhle. Když chceme čumákem dolů, tak potlačí dopředu a takhle se nám zatáčí na druhou stranu. Do zatáčky se ještě šlapou nohy, to je směrovka tam vzadu. Tohle ten přístroj ukazuje rychlost. Základem pro letadlo je, aby mělo rychlost, aby mohlo letět. Když nemá rychlost, tak spadne. Že jo? Potom tady máme výškoměr, to je ve stopách. Tady nadmořská výška letiště je 1830 feetů, jo, je to ve feetech. No a pak je tady kompas, tohle tomu se říká vario, stoupání, klesání. Směrový setrvačník ukazuje náklonáž. No a pak jsou tady nějaký, jo, tohle to je motorový přístroj, který ukazuje otáčky motoru. No, pak máme rádio, tady odpovídač a ještě nějaké další věci, které se pro tenhle využívají. Se připravím, zavřeme dveře. Zajistíme, tak. Dobře. Nastartujeme, jo? Vrtule. Jo, ještě toto. Песню заводила про степного сизого орла, про того, как... Křižanové oskartilo, jako oskartilo na dráhu a vzhled.
vlezu já. A 737 crashes into a small turboprop sitting on a runway, completely mangling it.